tady to tam ani nebude držet. Ale ten plakát by se tam ovědá. Bylo, já vím, pak už jo. Bylo vyměný, řekli, jak vypadaly hošky do bloku. No, jo. Hele. Jedu v rozprava. Jo, jo. Jo, je to, a neboj se, já to dásko přijde. Uvidíte, kolik se jede, je to tam takový horší, nic s tím neuděláme, takže se to museli zmáknout, aby to bych mohl jet. A víc tady asi nebudu, já bych chtěl poděkovat všem, kdo nám tady pomohli. Chtěl bych poděkovat zboru dobrovolných hasičů Panči Habrovi, že nám tady nějaké jídlo připravili. A poprosit vás, abyste se najistili, jak budete jezdit. Čas neměříme, jako každý rok. A užijte si to, jeden pro srandu. Jak se bude jezdit z RZD do servisu a ze servisu na RZD, protože ta cesta je úzká, ale tohle to bylo urozeno vám, určitě. Takže, já vám děkuju a přeju vám.